Zdravím lidi. Než začne video, chtěl jsem říct, že jsem dost přemýšlel o tom, jak tenhle kanál trochu nějak posunout a jak ho vylepšit, dostat ho k více lidem. A přišel jsem na to, že bohové algoritmus jsou prostě a jednoduše neúprosní a pokud člověk nemá nějaký pravidelný režim, v kterým vydává, tak má smůlu. Proto mě napadlo zkusit takový krátký videa o něčem, co si myslím, že se k mému kanálu hodí, a to o strašidlech a bájných stvoření. Tak jo, to je ode mě teď vše a můžeme jít na první strašidlo. Sviza. Sviza se objevuje na české straně Šumavy, a to především v okolí hradu Kašperku. Potkat jí ale můžete hluboko v šumavských lesích, na odlehlých mítinách a lukách, na postranních a skrytých cestičkách a v okolí hřbitovů. Nejraději se ale vyskytuje v okolí Kašperských hor a místního hradu, kde ji údajně potkávali už první osadníci. Zjevení této prastaré bytosti místní vždy přikládali tomu, že přijde hladomor, choroby, válka a vůbec ledacos špatného pro dobré místní lidi. Vzhledem je sviza podle pověstí nekonečně stará, s tváří plnou hlubokých vrásek. Je tedy jakousi praobyvatelkou Gabréty, jak se Šumavě kdysi říkávalo. Je oděna do vlčí kožešiny a na hlavě nosí jelení paroží. O její podobě se diskutuje jako o ženské verzi keltského boha Cernuna. Jehož znakem je paroží a pravděpodobně je přejat z pravěkého panteonu. Někdy se jí říká lesní matka. Ovšem té se vzhledem příliš nepodobá a proto si o lesní matce povíme v některém z dalších videí. Svize je přisuzováno množství záhadných zmizení v místních lesích, kdy lidé stoupají k hradu Kašperku po nemoc používaných cestách, kde je pak sviza svým voláním z cesty svádí a v lese je potom nahání a v kámen obrací. Také do bažin a bahnitých potoků se snaží zatáhnout, aby v něm uvízli a skonali. Proto slyšte poučení, že pokud na Šumavě do bahna zapadnete, vždycky se snažte pokračovat dál, aby vás sviza v kámen nemohla proměnit. Nikdo o ní neví, jak je vlastně stará. Říká se, že nekonečně dlouho, že tu byla vždy a vždy tu bude. Nejčastěji se zjevuje osamoceným lesním dělníkům a poutníkům, jež po odlehlých cestách chodí. Jednou za rok si údajně vybírá daň v podobě hezké mladé dívky nebo chlapce, což jí má upokojit. Tato pověst opět vychází z názoru, že se jedná o ženskou verzi boha Cernuna, jemuž byly předkládány lidské oběti, jež staří keltové podřízli a nechali vykrvácet. O její schopnosti proměnit kohokoliv v kámen se vypráví pověst, kdy ji potkal muž ze Žďánova a jako dobrý křesťan odmítl svizu uctít, jak je správným pohanským zvykem. Z toho důvodu sviza nebožáka proměnila v menhir. Toto je zřejmě prvním raným křesťanským způsobem, jak vysvětlit přítomnost megalitu v místní oblasti. Závěrem je třeba říct, že Šumava i přes všechnu svou krásu je i dnes nebezpečným místem a lidé se tu snadno ztratí. Proto je zde tolik pověstí o tvorech, jako je sviza. Mimo jiné je sviza poslem špatných časů a tak doufejme, že ji nikdo z nás nepotká. Tak co? Znali jste pověst o svize? Máte ve svých vozdech nějakou lesní matku či jiného strážce lesa? Napište mi o tom do komentáře. Děkuji a čau.